Připomíná to tady útulnou domácnost s terasou a zahrádkou. Ideální prostředí pro klienty trpící Alzheimerovou chorobou. V denním stacionáři pamatováček v Karafiátově ulicích může trávit volné chvíle až 15 na jednou. Během pandemie jich ale ubylo. Teď se tam zase pomalu vracejí. Máme i teď nové žádosti o službu, takže doufejme, že se to zlepší v tomto. A díky i proto děláme trochu tady tu kampaň, aby se o nás vědělo, aby lidé věděli, že se nemusí bát k nám docházet, protože dodržujeme samozřejmě všechny určené a stanovené předpisy, které v tomto směru dodržovat máme. Začíná to nenápadně, člověk si nemůže vybavit jméno. Postupně se ale přidává ztráta orientace nebo problémy s mluvením. Nemocný se stává bezmocnou bytostí, zcela závislou na svém okolí. Pamatováček se klientům snaží průběh obávané nemoci alespoň zpomalit. Hlavně trénováním paměti. Tím trénováním paměti tu chorobu není možné vyléčit. Ale pro ně je to zase důležité z toho důvodu, že když tady řešíme nějaké úkoly a oni uspějí, tak zažijí vlastně ten pocit z toho úspěchu, což je pro ně velice dobré, pro tu jejich psychiku. Například máme tady tabuli, na kterou určíme si nějaké písmenko a teď si řekneme, budeme vzpomínat, která jména začínají na to písmeno. Je to velice oblíbené a je to zábavné, když někdo někoho vyhodí. A velké figurky se dobře drží. Člověče, nezlob se, počítání, skládání pucle, rozvoj motoriky, terapie se zvířátky, společný zpěv. Klientům se věnují zkušené terapeutky. Rodinní pečovatelé si zatím mohou dát oddechový čas k vlastní seberealizaci. Je to 24-hodinová celkem vysilující péče a každý z nás potřebuje někdy trošku vypnout, vysadit, zregenerovat, zrelaxovat a udělat si čas a pohru pro sebe. Docházka je individuální, je na klientovi, aby si vybral čas a frekvenci. Za hodinu pobytu se platí 60 korun. A je to vlastně nejnižší, pokud vím, nejnižší možná cena, která za tu službu jde. Stacionář funguje každý všední den od 7 do 17 hodin. Bez dotací od Olomouckého kraje by pamatováček nepřežil. Pomáhají i sponzoři. Byla jsem oslovena paní Věrou Zukalovou z Dobrého místa pro život, jestli se nechci spolupodílet na tomto projektu, na projektu podpory pamatováčku. Poskytli jsme finanční prostředky na výlep a výrobu vlastně propagačních materiálů. Demenci.